Už to jede. Kámo, já jdu dom. Zdar, kámo, zdar. Zdar? Já jdu dom. Zdar, Já jdu dom. to jsi vypil sám. Kluci mě pomohli. Kolik vás bylo? Ty jsi zase to, že? Ty jsi lečku. Jako dobře, že jsme byli sami dva. No, Ty to si zved na někoho jiného, že? jo, protože to jsi má dobře za to, že? Ty to si zved na někoho jiného, přitom jsme to udělali sami dva, tak to ne. Tak promiň, no. Jo. Tak promiň, jeden, kámo. Jedeme z Luky. Ty už nemáš? Já už nemám. Já jsem to dopil. No, do 6 má za 3, no. Má za 4, má za 4. Ty máš za 4. Ale prázdné sudy. No. To už je prázdný. No, ty co ty děláš? No, jak to, že jste prázdný, holky. No. Sakra, klama. Pojďte. Pojďte dom. Pojďte dom. Sakra, klama. Já musím si dát zámku přidělí. Holky, kam jedete? Holky, kam jedete? Holky. Dívej, další holky. Na to mám si taky. Stoj, stoj. Dobrý den. Kámo, co to tam je? Co to tam je? Chcete doklady? Co to tam je? Kamery techniky. Dobrý den, ty to jsou. Vystupte si. Co to tam je? Dobrý den. Dobrá. Co to máš? Dívej. Jakou to má brunetku? Jo, a ještě jedna. Podívej se, jakou to má brunetu vedle sebe. Ukáž. Jaká bruneta? Čau. Ty bruneto. Ty půlskyně černé pleti. Máš z Kambodže? Kambodže. Tak. Pane řidiči, proběhlo to v pořádku, můžete jet. Děkuji na skle. Zdar, řidiči, řidiči, zdar. Dobrý. Počkej, pojď. Počkej, zajdu tady. Pojď. Dáme se, asi jsem měl kufr. Jedem! Můžem! Pomalu. Já už to asi věc, kámo. Jež! Počkej, to zpomalí. Kamoš! Jedem! Jej, dobré, jej. Ne! Hej to pivo. Kamošovi pivo! Ať pomalý! Ať pomalý! Hoši, tohle nebýme tento. Já vám představuju v kufru opravdového blbca. Ty pičo.
No, pojďme. Já to nasměruju, jo? Ty vole, to je máte toto. Můžete! No pojď! Dobrý. Já jsem se byl projít, bečky jsem dovez a... Co to vezl? Bečky jsem dovez a... Dobrý, tak my jsme tady s těma bečkama. Kde to máme dát, pane? Kde to máme dát? Do garáže. Chodíme, ale... Ne, ven, stačí ven. Jsem na ti nabírá, víš, dost. Kolik jich máte? 4, hně 5, 6, 7, 8, 9 a 1 je 10. Ty bláho, kde jste to pili? My jsme měli takovou akci... No, pane, tak co? prosím vás, co to tady, kde jste byli s těma bečkama? Kde jsme byli s nimi, my jsme stavili právě v autě, měli akci, jsme postavili stan, víte, a právě... Jaký stan? No, vojenský stan jsme postavili. A kam máte zajít ten stan? Tam jsme si půjčili od Indry. Od Indry jsme si půjčili No, stan. ten blázen tam. Co tam dělal ten blázen? No, ne, no. Tak jsme si půjčili stan a postavili jsme ho, víte, a právě jsme si, právě jsme měli 7, předloni 5, ale to 10, no. A právě jsme nevěděli, co s těmi dělat, my jsme všechny vypili, protože co s nimi se dělat, prosím vás, jako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bouchlo to, v sobotu večer to bouchlo a teď už není jedna, musíme jít spát, jako... A proč jdete spát? Kluci jdou do práce zítra, ale... Však si můžou vzít dovolený, ne? Ale nevzali si, kluci si nevzali a... Pojďte nám radši pomoct to vyložit, reportére. A co? Reportére, pojď to vyložit. Jako ty bečky, jo? Bečky, no. A co ještě řeknete, jaká byla akce, jak se byla akce? Akce se povedla, to jsme popili, no. A vypili jste to všechno? Jo, ani jedna, a všechno jsou prázdný.